Díky, opravdu poslední dvě věci. Se poslední se jmenuje Mezi čtyřmi stěnami, já chtěl bych ji dneska věnovat kamarádce, která před 14 dny tragicky zemřela po napadení ruskými spoluobčany. Takže Mezi čtyřmi stěnami, važte si lidi, kteří máte kolem sebe, važte si svých kamarádů, važte si toho, že zítra už tady být nemusí. Začínám.